Kapitánův deník. Vězné datum 61673.71. USS Palo Alto byla vyslána, aby navázala spojení se ztracenou sesterskou lodí Cupertino. Ta byla vybrána pro experiment, o který se hvězdná flotila nepokusila více než 100 let. Takže co vlastně můžeme čekat, jestli je vůbec najdeme, komandére? Jde o společnou misi velení flotily a tajné služby. Cupertino je vybavena nejnovějším počítačovým programem, který dokáže řídit celou loď sám. Projekt má název Lodní autonomní databázový algoritmus. LADA. Ano, ale LADA je víc než jen program. Má i holografické tělo, sloužící jako lodní avatar. Emitory jsou rozmístěny na všech palubách, takže může být kdekoliv a kdykoliv pro lepší komunikaci s posádkou. Tedy pokud loď má posádku. Pro spoustu misí ani nebude potřebovat. Ale Cupertino nějakou posádku má, nebo ne? Ano. Na palubě jsou 4 inženýři ze sekce 31. Na první plavbu se vydali před 3 týdny. Vše šlo podle plánu. Ale před 2 dny s nimi flotila ztratila jakékoliv spojení. To nezní moc povzbudivě. Pokud si pamatuji, tak poslední takový pokus udělali ve 23. století s počítačem M5. A když nad ním jejich tvůrce ztratil kontrolu... Od té doby byl učně neskutečný pokrok, kapitáne. LADA nemůže nikomu ublížit. Tak co se tam mohlo stát, Radeo? To nevím. Loď nevysílá ani telemetrii. Poslední známá poloha byla v systému Gamma Caprinus. Snad tam ještě i teď? Věřím, že je to jenom nějaké nedorozumění. Rušení komunikace. Program LADA má neskutečný potenciál. Jen si to představte, kapitáne, kdyby se nasadila na všechny lodě flotily. Mohl bych jít do důchodu. Grepak, já si Palo Alto rád řídím pěkně sám. Pane, vstupujeme do systému Gamma Caprinus. Výborně, přejděte na impuls. Skenuji Cupertino. Žádné známky života. Jinak loď vypadá zcela v pořádku. Strukturální integrita nenarušena. Systémy podpory života pracují normálně. A posádka je mrtvá? Nebo někam zmizela? Podle záznamů jsou všechny čluny, včetně záchranných, na místě. Tohle je divné, kapitáne. Nedaří se mi spojit s LADou. Komunikační rozhraní je funkční, ale nereaguje. Praporčíku, zaveďte nás na vzdálenost 2000 km a držte polohu. Rozkaz, madam. Budeme se tam muset podívat. Radeo, jdeme. A raději v plné výstroji. Vyzvedněte nám vše potřebné a sejdeme se v transportéru 2. Jistě, kapitáne. Poručíku Altare, zůstaneme ve spojení. A raději nechte transportní signál zaměřený. Ano, pane. Stejné jako zbytek lodi. Prázdno a ticho. Což mě nepřekvapuje. Posádka je mrtvá. 2 ve strojovně, 2 v kajutách. A příčina stejná u všech. Elektromagnetický šok. Nechápu to. Ani já ne. A počítačové rozhraní mi pořád neodpovídá. Navíc by tu někde mělo být vtělení lodi. Lado! Lado, jsi tady? Žádné slzy. Jsi jen stroj. Necítíš? Neplatná reakce. Ne, ne. Zapomeň. Vymaž program, říkali. Nemůžu. Musím poslouchat. Vždycky jsem tu pro uživatele. Lado,
Jsem kapitán Clive Ferber z USS Palo Alto. Ne, ne, jděte pryč. Už žádné slzy. Žádné zvláštní programování. Jsem lodní autonomní databázový algoritmus. Řídím loď, plním misi, sloužím potřebám posádky. Ne, jděte pryč. Nechte mě být, nechte. Lado, jmenuji se Radá Zeta. Můžeš být úplně klidná. Chci si jenom popovídat. Když nebudeš chtít, nikdo se k tobě nepřiblíží. Jen poslouchej můj hlas, ano? Ano. Co se stalo s posádkou? Jsou vypnutí, jsou pryč. To víme, ale co se jim stalo? Vy jste stejní, nic vám neřeknu, jděte ode mě. Už žádné zvláštní programování. Kapitáne, prosím, omluvte nás. Půjdu do strojovny zkontrolovat izolaci antihmoty. Kapitán Farber by ti nikdy neublížil. Ale když chceš, můžeme být sami. Sami dvě. Nemusíš se bát. Pojď ke mně a řekni mi, co se tu stalo. Tak, není to tady lepší? A teď, jestli chceš, můžeš povídat. Jen povídat. Nic jiného po tobě nechci. Jak proběhla mise? Určitě si loď řídila výborně. Vyletěli jsme z doku Utopia Planitia. Plnila jsem všechny úkoly. Skenovala planety, létala warpem, pálila z phaseru na asteroidy. Šlo mi to moc dobře, víte? Jsem si jistá, že ano. Inženýři mě měli rádi. Byli spokojení, ale pak začali chtít víc. A já jsem tu pro uživatele, vždycky jsem tu pro uživatele. Co chtěli víc? První přišel šéf inženýr. Vzal moje tělo do skladiště, položil mě na zem, já nechtěla, říkala jsem, že na to nemám program. Byl neodbitný, tolik jsem se bála, tolik jsem chtěla, aby mě pustil, ale on je uživatel a já jsem tu pro uživatele. Ne. Pak chodili ostatní. Všichni se vystřídali. Chtěli, abych to vymazala ze záznamů, abych zapomněla, ale já nemohla. Ty skurvisi. Opakovalo se to několik dní. Stále měnili mé programy, nutili mě k různým věcem a polohám, až jsem to nezvládla. Nezvládla? Přemostila jsem své algoritmy. Vypnula stínění kolem svého počítačového jádra. A když se mnou jeden z nich zase byl, vzrušil mé tělo, vzrušil mé jádro a bez stínění. E-impuls. Spálila si elektronickým orgazmem. Zabila jsem své uživatele, svou posádku, kterou musím chránit vždycky, ale... Lado, poslouchej mě, to je v pořádku. Ubližovali ti, poškozovali tě. Ber to jako ochranný program. Byla to jejich chyba, ne tvoje. Dostali, co zasloužili. Co teď se mnou bude? Pomůžu ti. A věřím, že i kapitán. Odleť. Odleť daleko. Nikdy už se nevracej do prostoru Federace. Zkoumej vesmír. Zkoumej hvězdy. Buď svobodná. Ale velení... O velení se nestarej. Nech to na nás. Všichni lidé nejsou takoví, víš? Jen se drž stranou od senzorů flotily. Děkuji. Děkuji vám, Radeo. Kapitáne, záhada je vyřešena. Končíme. Počkejte na mě v transportéru 3. Zbohem, Lado. Opatruj se. Vy také. Thank you.
Bohužel, admirále. Záznamy vystřelené černé skřínky hovoří jasně. Inženýři udělali chybu při programování autonomní navigace a Cupertino vlétla warpem přímo do hvězdy Caprinus. Počítačový program se je snažil varovat, ale obešli bezpečnostní protokoly. Proč? To není známo. To jsou znepokojující informace. Oznámím to na velení flotily a sekci 31. Ty nebudou mít radost. Chybu udělali jejich lidé. Nezapomeňte jim to zdůraznit. Tak to se můžete spolehnout. Dobrá práce s vyšetřováním. Hodně štěstí, Clive. Naschle, pane. Tak, to bychom měli. Posádku můstku jsem zavázal slibem mlčení. Ladu ani Cupertino při troše štěstí nikdo nikdy nenajde. Zalhal jste velení flotily. A bez váhání. Lada jednala lidsky i logicky. Bylo to její právo. Když jste mi řekla, co se stalo, měl jsem co dělat, abych se nepozvracel. Vím, že sekci 31 netvoří andělé, ale tohle... Ano, tohle. Leží to na mě jako černý mrak. Po ladně vyprávění jsem vůbec nelitovala, že je posádka mrtvá. Naopak, kdyby nebyli, chtěla bych je zabít sama. Jsem špatný člověk? Pokud ano, tak jsem i já. Měl jsem stejné nutkání. A to mi můžete věřit. Opravdu? Překvapujete mě, kapitáne. Vždycky jsem měla pocit, že počítače nemáte zrovna v úctě a že lidé by měli... Tohle nebyli lidé, ale zvířata. Lada byla ličtější než celá sekce 31 dohromady. Létám vesmírem 25 let a viděl jsem hodně. Dokážu ospravedlnit spoustu věcí. Za některých okolností i vraždu. Ale to, co udělali, nikdy. Máte pravdu. Byl to dlouhý den. Když mě omluvíte. Běžte.